Víte, proč jsme dneska tady? Jo! Takže všem je to jasné. Aby jsme podpořili ČSSD a vyjádřili svůj vlastní názor. Chci se podívat, co se bude dít, a když to nějak pochopím, tak se přidám. My jsme malí srdce, jsme studenti, kteří sem chtěli jít a dobrovolně říct svůj vlastní názor, vyjádřit nespokojenost a dát panu Topolánkovi jasně najevo, co nám vadí. No, prostě tím vyjadřuji svůj názor konec. Já nevím, co bych vám k tomu ještě řekla. Jako, tak je to můj názor. My bychom rádi ty dárky od vás předali dětem v dětských domovech. Mirek Topolánek jim je bude předávat osobně. Čekali jsme, že jich možná bude trochu víc, protože těch dětských domovů takhle mnoho neobdaruje. Chcete se nám smát, do držky všem tady? Jenom si na nás křičíte. Protože si nic jiného nezasloužíte, odplujte! Já to pozadí celkem sleduju už dlouho, no. Je těžký. Vadí mi na tom, že se prostě tady lidi utlačujou, lidem se to všechno prostě hází jen tak horký. Proběhlo to dobře, ukázala se síla nespokojených občanů a splnilo to svůj účel.